Jaké chyby děláme ve vztazích nejčastěji? Dokonce, i když si myslíme, že svým přístupem třeba vztah podporujeme a rozvíjíme. Právě o tom bude dnešní video. Jmenuji se Denisa Říha-Palečková a lidem pomáhám v oblasti vztahu a intimity už přes 20 let. Mými kurzy prošly desítky tisíc žen i mužů a má videa shlédly 100 000 lidí. Potkávám se s páry v nejrůznějších fázích jejich vztahu. Většinou, když touží vztah zlepšit a nebo dokonce vztah zachránit. A můžu ti říct, že jsem byla svědek mnoha a mnoha příběhů, kdy to vypadalo, že už není cesty zpět. Potkala jsem páry v rozvodovém řízení, které se potom znovu dali dohromady. Potkala jsem například i takové, kteří již spolu nebydleli, jeden z párů dokonce rok, a poté se rozhodli, že chtějí vztah opět zkusit zachránit. A povedlo se. Potkala jsem dvojice, které se hádaly tak, že spolu nemohli vydržet v jedné místnosti. Takže pokud zažíváš nějaké vztahové turbulence, možná ti i tato slova pomůžou dodat naději, protože v mnoha případech opravdu stojí za to vztah zachraňovat. Tady předešlu, že určitě ne naprosto vždycky, ale rozvodové statistiky jsou neúprosné. Každé druhé manželství se rozvádí. To znamená, že se rozpadá víc než polovina vztahů, protože ne všichni to dotáhnou až ke svatbě. A je zjevné, že to není tím, že bychom si špatně vybírali. Často naopak i v dalším partnerství si vybereme někoho podobného, jako byl první nebo předchozí partner či partnerka. A proto mnoho těch vztahových karambolů a rozvodů je opravdu zbytečných. A souvisí to s tím, že si jen nevíme rady, že jen nevíme, jak ten vztah spravit, jak ho zlepšit. Prostě nevíme, kudy kam. Musím říct, že se docela často setkávám i s názorem, že vztah buď to tam je, nebo to tam není, co bychom se o vztazích učili, to je přece nesmysl. A já s tímhle zásadně nesouhlasím, protože my se vztahy učíme. Tak jako se učíme všechno kolem, tak jako se učíme chodit, řídit auto, i vztahy se učíme. A jak se je učíme? Nápodobou. Učíme se vztahy tím, že pozorujeme naše rodiče. A jen někteří měli to štěstí, že zažili plnohodnotný, láskyplný vztah rodičů. Velmi mnoho z nás jsme zažili, že se rodiče hádali, rozcházeli, rozváděli, nebo měli tichou domácnost, nebo spolu dlouhodobě nespali, a tak dále a tak podobně. A mnoho má zkušenost, že rodiče si byli nevěrní, že spolu žili jako bratr a sestra, že nějakým způsobem udržovali domácnost, ale jejich vztah nebyl naplněný láskou, radostí a vyživující vášní. A proto to, co se učíme, nám ne vždycky dobře slouží. A my máme tendenci v té či oné verzi opakovat, co dělali naši rodiče, dokonce i když to nechceme. A nebo se naopak usilovně snažíme o ten opačný extrém. A bohužel ve vztazích děláme celou řadu chyb, z nichž většina je úplně, ale úplně zbytečných. A přitom opravdu stojí za to o vztah zabojovat. Zejména pokud to už není jenom o vás dvou, ale máte společně i děti. A ono to může znít jako klišé a určitě bych nikomu neradila, aby ve vztahu vydržel útrpně desítky let jenom kvůli dětem. Já nemluvím o tom, že bychom něco měli úporně, útrpně vydržet, ale o tom, že bychom něco měli a pravděpodobně mohli změnit. A to skutečně stojí za to, protože když je to jen o vás dvou,
i tam stojí za to vztah zlepšovat, pochopitelně, a dostanu se k tomu jak. Ale navíc, když máte děti, tak i to, co ty děti zažívají doma, se pro ně stává takovým modelem, který pak pravděpodobně v životě chtě nechtě v té či oné verzi budou opět opakovat. A proto stojí za to nejenom kvůli sobě, ale i kvůli dětem vytvářet ve vztahu prostředí, kde je radost žít. Vytvářet tím i pro děti model, který je vhodné opakovat. A tak každý vztahový úspěch, který získáte pro sebe, je v případě dětí i obrovský dárek pro ně. Nejenom tím, že jim třeba zachráníte rodinu, zachráníte pro ně oba rodiče pohromadě, ale i tím, že se naučí, jak překonávat překážky a jak kultivovat lásku i vášeň ve vztahu, protože se to přirozeně budou učit od vás. Tak jaké chyby vidím nejčastěji ve vztazích? Na co bychom si měli dát pozor? První, kterou chci zmínit, je předpoklad, že jsme stejní. Že ten druhý je stejný nebo podobný jako já. Předpoklad, že si automaticky budeme rozumět. Předpoklad, že on či ona má podobné potřeby a že se vyjadřuje podobným způsobem, jakom bychom se vyjadřovali my. A to je veliká chyba, protože jednak každý z nás jsme jiní, navíc, protože ve vztahu zpravidla žijeme jako muž a žena, tak mezi sebou máme i obrovské rozdíly, které se týkají mužského a ženského prožívání. A já vím, že je dnes v módě tvrdit, že jsme stejní, že jsme byli jenom odlišně vychováváni a proto můžeme mít tendenci se jinak projevovat. Ale s tímhle já velmi nesouhlasím. Nejenom, že jsme měli odlišnou výchovu, ale máme odlišná těla. Máme odlišný způsob prožívání. Máme odlišný způsob myšlení, cítění i vyjadřování. A tak jako každý z nás jsme jedineční, lze i vysledovat určité typické rysy v tom mužském a ženském prožívání. To neznamená, že bychom měli být 100% maskulinní a 100% femininní, ale je moudré se s těmito rysy seznámit a naučit se je využívat. Například bývá odlišná už naše základní touha ve vztahu. Žena, nebo ta žena v nás, pro některé muže tohle může být také velmi silné, žena velmi touží potom být milovaná a chce se cítit i krásná. Chce cítit, že je pro svého muže krásná, že je obdivovaná a že je milovaná. Na druhou stranu, v mužském případě většinu mužů nechá to tvrzení, že kdyby za ně partnerka přišla a řekla, ty jsi tak nádherný, já tě miluju. Většinu mužů tato věta nechá poměrně chladnými nebo třeba i na rozpacích. Zatímco když ženě řekneme, nebo její vyvolený muž jí řekne, ty jsi nádherná, já tě miluju, tak ona se bude cítit obrovským způsobem vyživená, poctěná, vnímaná, viděná. Už jenom tento výrok, který typicky rezonuje s většinou žen a naopak nic moc neříká mužům, poukazuje na naší základní odlišnost. A co to je, po čem touží muž? Většina mužů, nebo ta mužská část v nás, kdybych chtěla být korektnější, touží po obdivu, po uznání, po respektu. Touží po důvěře v dobré vedení. Protože muž má rád, když se mu jeho žena odevzdává. To se mimochodem děje i při milování, kdy se žena odevzdá. Pro ženu není úplně atraktivní, kdyby jí partner řekl, já ti tak věřím, budu tě všude následovat, budu tě následovat, kamkoliv řekneš. Ale na druhou stranu, když žena muži vyjádří, důvěřuji ti a budu tě následovat, pro něj je to obrovským způsobem sexy. Jemu to dodává
sílu, jemu to dodává chuť do života, jemu to dodává chuť konat a tvořit. Zatímco když nám žena, partner řekne, já ti důvěřuju a budu tě všude následovat, a většina žen udělá, to nechci, protože pak je všechno na mě, já nechci, aby se na mě někdo pověsil, nechci za něj zodpovídat. Skoro si připadáme, jako kdyby on byl nějaké dítě a my se nechceme ve vztahu cítit jako mámy. Toto jsou obrovsky důležité odlišnosti, jedny z mnoha, které bychom měli znát a vzít v potaz. Zkrátka se trošku vzdělat, jak vnímá jeden z nás, jak vnímá druhý z nás a co jeden a druhý potřebujeme. A většinou to, po čem sami toužíme, není úplně to, po čem touží náš partner či partnerka. A přitom tak často tomu druhému dáváme, co si sami přejeme. Tak třeba ženy říkají mužům nebo se ptají, jak se cítíš? A chtějí navodit nějaký rozhovor o pocitech, jaký jsi měl den. Ale muž, minimálně pokud je ve své maskulinní části, tak úplně nechápe, proč by měl rozebírat svoje prožitky a svoje pocity. To je ta femininní část v nás, která má tuto potřebu a miluje to. A pro nás ženy je to důležité propojení. Ne, že by muži neměli city, ne, že by v mužích nehrálo roli, co prožívají a ne, že by si to neměli uvědomovat. Ale zkrátka to není ta dominantní část. Ani nemluvě o tom, že když muž jde takzvaně rychle na věc a třeba rychle sáhne partnerce mezi nohy, iniciuje rychlý sex, tak většinou jedná podle toho, co si přeje on sám. Protože mužské tělo nemá potřebu se vyladit na milování. Nepotřebuje nejprve tolik emocionálního propojení, porozumění, mazlení všude kolem. A tak muž dává své partnerce to, co sám miluje. A velká část žen udělá, to je na mě moc rychlý, já tě mám ráda, já se chci milovat, ale ne takhle. A vlivem toho, že často neznáme a ignorujeme odlišnosti v našem prožívání, zažíváme mnoho nedorozumění a zklamání. Přitom stačí naučit se něco o takzvané partnerské polaritě a bude mezi vámi mnohem jasněji a lehčeji. Další velká chyba, ke které dochází, která je až trapně jednoduchá, ale děje se stále znovu a znovu, je to, že předpokládáme, že láska se ve vztahu udrží nějakým samospádem. Možná za to můžou i pohádky, kde to náročné probíhalo předtím, než se ti dva dali dohromady. On musel procházet různé překážky, musel o ní usilovat, musel plnit někdy super náročné i nesmyslné úkoly a když svou vyvolenou získal, vzali se a žili spolu šťastně až do smrti. Už tam není nic o tom, jak to štěstí ve vztahu udržovali. A možná i proto my předpokládáme, že stačí mít na začátku mezi sebou lásku, vášeň, přitažlivost. Jenže je důležité si uvědomit, co všechno na začátku vztahu děláváme. Jak moc myslíme jeden na druhého, tím nejlepším možným způsobem, jak věnujeme pozornost jeden druhému, jak si nasloucháme, jak se dotýkáme, jak se obdarováváme, i to, jaké myšlenky věnujeme tomu druhému ve chvílích, kdy nejsme spolu. Když uděláme střih, tak po pár letech většina těchto bodů je úplně někde jinde. Místo toho, abychom v průběhu dne udržovali láskyplné myšlenky na toho druhého a třeba mu nebo jí posílali i hezké zprávy, tak myslíme na to, co nás vyčerpává a co nám dělá starosti, myslíme na své povinnosti a tak dále. Namísto toho, abychom si vzali čas, který trávíme jeden s druhým a zajímáme se o toho druhého, sdílíme a nasloucháme, dotýkáme se a mazlíme,
se věnujeme práci, domácnosti, dětem a povinnostem. A při tom všem nějakým způsobem doufáme, že ta láska tam bude stále živá. To je pochopitelně obrovský omyl, protože láska a přitažlivost a vášeň jsou produktem toho, co děláme. Ta prvopočáteční chemie, která pro některé páry hraje roli, takové to podívali jsme se na sebe a celé moje tělo reagovalo, stály mi chlupy na celém těle a rozbušilo se mi srdce a tak dále. A nechci vůbec tvrdit, že tuto reakci potřebujeme k tomu, abychom utvořili šťastný vztah. Ale v některých vztazích my tyto reakce na začátku vztahu míváme. Ale je omyl si myslet, že to tímhle způsobem přetrvá. No a co se teď děje? Už netrávíme čas jeden s druhým. Mnoho rodičů zažívá, že jsou neustále obklopeni dětmi a nemají prostor si popovídat, nemají pořádně prostor se pomazlit, nemají prostor jet na výlet a neudělají si ho. Takže už si nedáváme rande, protože práce, protože povinnosti, protože děti, protože rekonstrukce domu. A také přestáváme mít chuť na sex, nebo alespoň jeden z partnerů. A tak i tato část vztahu utichá. Buď sex vůbec nemáme, a nebo není tak uspokojivý, jak bychom si mohli přát. A když spolu mluvíme, tak se bavíme o provozních záležitostech. Ne o tom, jak se jeden a druhý má, co cítí a tak dále. A tak dochází k tomu, že se hůř a hůř cítíme. Máme pocit odcizení, máme pocit odstupu. Z druhé strany se cítíme nevidění, neslyšení, neuznávaní, nemilovaní, nerespektovaní a bývá nám hůř a hůř. A k tomu se pak přidává ještě třetí velmi častá chyba, kterou nevyhnutelně děláme taky. A sice to, že se cítíme špatně, mnohdy dáváme za vinu našemu partnerovi nebo partnerce. Předpokládáme, že kdyby se oni jinak chovali, tak by nám bylo lépe. A zatímco můžeme mít pravdu, alespoň v něčem, je tam obrovská část. A to je, že my mnohdy svá vlastní vnitřní zranění, zranění, která vznikla v naší minulosti, často až v našem dětství, projikujeme na toho druhého. A tak na druhého projikujeme například svůj pocit osamění. Ty tu se mnou nikdy nejseš. Ty mě neposloucháš. Ty mě nevnímáš. Ale mnohdy tenhle pocit má své kořeny už v našem dětství, kdy jsme se jako děti cítili sami a opuštění. A tento pocit je tak hluboko uložený, že čeká na to, aby se mohl znovu naplno aktivovat v tom nejintimnějším vztahu, který máme. A to je s partnerem či s partnerkou. Proto obrovská spousta nároků, které máme na partnera či partnerku, obrovská spousta našich potřeb ve vztahu, které nejsou naplněné, jsou zkušenosti z našeho raného dětství a dospívání, které nebyly nasycené, kdy nebyly nasyceny naše potřeby. Potřeba blízkosti, potřeba lásky, potřeba uznání. A my se pak dožadujeme, aby nám to dodal on či ona. Ty mě neuznáváš, ty na mě nemyslíš, ty mě nerespektuješ. Jenže se velmi často ozývá to zraněné dítě v nás, které se také dožaduje pozornosti. A my to nejsme většinou schopní rozklíčovat. Dobrá zpráva je, že tyto své potřeby můžeme dosytit i kdykoliv později, v dospělosti.
A tady řeknu jen přepis limbického otisku. Podívej se na to, co to je, protože právě tato metoda nádherným způsobem dovyživuje to, co v našem dětství a dospívání nebylo úplně ideální. A my tím pak neotravujeme život sobě ani partnerovi či partnerce. Když to jde ve vztahu z kopce, tak už je pak jen otázka času, kdy můžeme mít tendenci začít naše nenaplněné potřeby naplňovat venku. A to může být i s někým jiným, kdy se pak objeví ten, který nás naplno vnímá, který nám naslouchá, s kým se můžeme otevřít, který vidí, jak jsme krásné, nebo pro něj se zase objeví žena, která ho respektuje, která ho uznává, která ho následuje, která ho oceňuje a chválí, a on má ten pocit, že je ten rytíř, který je důležitý a silný. A v takových chvílích býváme velmi křehcí a náchylní k tomu, abychom zlomili hůl nad stávajícím vztahem a zkusili štěstí hledat někde jinde. A zatímco v některých případech bývá důležité, významné a přínosné, abychom toto udělali, ve většině případů to není ta nejlepší cesta. A my bychom, namísto toho, abychom opouštěli to, co si myslíme, že už nefunguje, měli a mohli hledat cesty, jak se znovu přiblížit jeden druhému. Tato práce pak znamená i ochotu ponořit se do vlastních pocitů zranitelnosti, nejistoty a uvolnění bolavých emocí, které v sobě často potlačujeme. Znamená to ochotu být laskavý vůči sobě i jeden vůči druhému. A především to znamená ochotu znovu se vnořit do vnímání jeden druhého, naslouchání jeden druhému, doteky, láskyplné doteky jeden druhému. Je skvělé, když do toho jdou oba dva. A v takovém případě bych vás ze srdce pozvala na retreat pro páry, kde můžete během víkendu zcela radikálním způsobem změnit a zlepšit váš vztah. A současně vím, že v mnoha případech jeden či druhý není něčemu takovému otevřený. Pokud je to tvůj muž, který říká, ne, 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 já nic řešit nebudu, jestli máš ve vztahu nějaký problém, tak si ho vyřeš ty, já problém nemám, nic nebudu dělat, nikdo mi nic nebude říkat, takový hlouposti. Tak pokud jsi žena, která je v nějaké podobné situaci, pozvala bych tě, aby si se začala dívat na to, co můžeš změnit ty. To pochopitelně neplatí jen pro ženy, ale i pro muže, protože náš vztah není 50-50. A často díky tomu, jak změníme něco v sobě, ve výsledku ovlivníme i chování toho druhého. A pro ženy to většinou znamená začít se dívat na to, jak můžu být ve svém životě šťastná, spokojená, uvolněná, i když mi v tom můj muž nepomáhá. Tohle je obrovsky důležité. Postavit se do té perspektivy, jakože on mi nic nedluží. I když si tvoje hlava říká, jak to nedluží, dluží, toto, toto, toto. Ale je mnohem moudřejší říct si, OK, on se nechová ideálním způsobem, jak bych potřebovala, ale co s tím nadělám? Začnu se starat o to, abych byla šťastná a spokojená. I když on nespolupracuje tak, jak bych si přála, i když mě nemiluje, nebo mi nedává najevo projevy lásky tak, jak bych si přála. Zkrátka nečekáme na krok z jeho strany, jako kdybychom to vnitřně vzdali a řekneme si, OK, co můžu udělat pro to, abych byla šťastná a spokojená. Tohle samozřejmě platí nejenom pro ženy, ale i pro muže, i když jsou tam odlišnosti. Protože když jako žena začneš být spokojená, šťastná, uvolněná a zářivá, tak většinou tvůj muž začne být šťastný spolu s tebou. A já jsem znovu a znovu viděla a vidím ženy, které díky této vnitřní proměně
od svého muže najednou zažívají příliv pozornosti, příliv lásky, příliv činů, na které dlouho čekali. V uvozovkách jenom díky tomu, že se přestali starat o něj a o to všechno kolem a dali pozornost sobě. Jak já se mám? Co já potřebuju? A přidali k tomu takové pochopení, že oka, on mi to nikdo nedluží. Jediný, kdo něco někde dluží, jsem já, která to dlužím sama sobě. A zatímco se to snadno během chvilky takhle řekne, je za touhle proměnou nebo pochopením většinou i kus vnitřní práce, která ovšem není vůbec nedosažitelná. A pokud si v tomto ode mě přeješ podporu, velmi ráda ti budu průvodkyní. V kurzu Láska je tvůj zdroj. Protože přesně tenhle kurz je vytvořený na to, aby tě podpořil v tom, o čem mluvím. A možná i z tvého muže se může stát ten, který je pozorný, láskyplný, milující a zahrnuje tě tím typem pozornosti a péče, po které jsi tak dlouho toužila. A nebo se může stát i to, že vlivem tvé vlastní vnitřní proměny ten, se kterým chodíš, už s tebou nebude tak kompatibilní. A objeví se někdo jiný, kdo bude rezonovat s tím, jak jsi laskavá sama vůči sobě. A bude k tobě přistupovat podobným způsobem. Každopádně i kvalitu našich vztahů máme ve svých rukou a je past čekat na to, co udělá ten druhý. Pokud se oba shodujete, že váš vztah potřebuje inspiraci a vzpruhu, skvěle. A je perfektní, když se na tuhle cestu vydáte spolu. Ale pokud je to jen jeden z vás, neházejte flintu do žita. Vždycky stojí za to podívat se, co můžu udělat já a jenom já, tak aby můj život byl šťastný, naplněný, smysluplný a ono se to začne odrážet ve vztahu. Ještě tady doplním, že mluvím zejména na ženy v této části toho, kdy vyživujeme sebe, protože pro muže ty instrukce jsou trošku jiné. Když jako muž chceš zachraňovat vztah, není to pouze o tom, že se díváš na to, jak být šťastný, uvolněný a naplněný. Tohle je slovník, který používám pro ženy. V tom mužském světě se spíš díváš na to, jak se ukotvit v sobě, jak být silnější, jak být odolnější a současně i jak být pozornější a vnímavější vůči své ženě. Tak to jsem chtěla ještě doplnit na závěr. Každopádně, ať už jsi žena nebo muž, kdo jste se teď dívali a chcete vylepšit váš vztah nebo doufáte, že příští vztah, do kterého vstoupíte, už bude vám přinášet radost a uspokojení, tak vám moc držím palce a velmi ráda vás na této cestě i dál budu podporovat, protože vím, že i obrovské životní a vztahové změny jsou možné, když si to dovolíme.